Ahoj Pavlíku, ty je naše teplická legendo a nejlepší vedoucí na světě. Hrozně rád bych ti chtěl popřát touhle cestou všechno nejlepší k tvým krásným kulatým narozeninám, nádherným. Hodně štěstíčka, zdravíčka, ať to s náma vydržíš, nemáš to s náma určitě jednoduchý. A pak tady mám jednu věc ještě, kterou bych ti chtěl ukázat, na kterou asi nezapomenu do konce svého života. Děkuji ti, Pavlíku. Měj se hezky. Ahoj. Ahoj Verbo, všechno to hrozně uteklo a já bych ti chtěl popřát k tvým padesátinám všechno nejlepší, hlavně zdraví. Hrozně rád vzpomínám na ty naše zápasy, co jsme tady hráli s Feyenoordem, se Spartou, s Celticem, se Spaňolem, s Kaiserslauternem, ze Sláví, jak byly vyprodaný stadiony, bylo to všechno nádherný. Myslím si, že vzpomínky nám nikdo neveme, takže na to hrozně rád vzpomínám a bylo to úžasné všechno. A jak jsem říkal, hrozně to všechno uteklo. Já si přijdu, že vždycky, když se potkáme a vzpomínáme na ty historky, že jsme hrozně mladí, ale asi to nikdo nezastaví a utíká to. Takže ještě jednou bych ti chtěl popřát hlavně zdraví, všechno nejlepší k těm padesátinám a samozřejmě všechno nejlepší teplickému fotbalu, kde působíš jako vedoucí, a co vám daří a ať ty výsledky jsou super a všechno nejlepší. Čau. Ahoj Verbo. Jménem celého týmu Cobra 11 ti přeji k tvým 50. narozeninám všechno nejlepší a všechny tvé další životní kilometry, ať jsou bez nehod. Za tvoje nesporné zabijácké střelecké kvality ti uděluji titul Cobra 9. Ať se ti daří, tvůj fanoušek Simír Gerchán alias Bohdan Tůma. Čau Pavlíku. Chtěl bych ti k tvému životnímu jubileu ve znamení 50 dožitých let v plném zdraví a krásy popřát hlavně spoustu dalších zážitků, ať už ve sportovním nebo osobním životě. Zažil jsem s tebou spoustu příběhů i mimo fotbalu a věřím, že ještě něco společného dokážeme a užijeme si to, co ne vždy si dokážou lidi užít, takže bylo mi ctí s tebou hrát a zároveň spolupracovat. Jseš dobrý člověk a zůstaň tím dobrým člověkem. Čau, čau. Ahoj Verbo, všechno nejlepší k tvému životnímu jubileu. Hlavně ti přeju hodně zdraví a štěstí a ještě jednou takovouhle padesátku. Drž se. Tak Pavle, je mi ctí, abych ti pogratuloval k tvému životnímu jubileu. První díl si splnil, že jsi se dožil takového věku. Ještě ten druhý, znova říkám, jsem rád, že jsem tě mohl trénovat, že jsem tě poznal, nejenom tebe, ale celou tvoji rodinu. A já ti přeju, aby do těch dalších let si byl zdravý a zůstal pořád stejný, jaký seš. A proto ti k tomu přeju hodně zdraví, štěstí a hlavně tuhle tu veselou náladu, kterou si měl. A ještě jednou říkám, je pro mě ctí, že jsem tě mohl trénovat, že jsem tě poznal jako člověka a určitě spolu budeme dál v kontaktu, ale doufám, že si to užiješ a že další 50 zvládneš ve stejné svěžosti jako teď. Ahoj Pavle, chtěl bych ti popřát tvým kulatinám hodně štěstí, zdraví a pohody. A jsem moc rád, že jsem si s tebou mohl zahrát na teplických stínedlech několik let a doufám, že kluci budou hrát lepší fotbal a bude to diváky bavit a budou hrát aspoň ve prostě tabulky. Měj se fajn, kamaráde. Čau. Všechno nejlepší, máme tě vládě. Zdar Verbo. Chtěl bych ti popřát všechno nejlepší k tvým 50. narozeninám. Je to už dost teda. A to znamená, že i mě je docela dost. Jsem rád, že jsem mohl být součástí tvýho života, tvý kariéry. Začalo to tak, že jsem ti podával míč a zjížděl k tobě. Nakonec jsem s tebou sdílel jednu kabinu a byl na jednom hřišti. A teď se mi třeba poštěstí a udělám s tebou nějaký rozhovor. Bylo taky super, že jsem byl u tvýho posledního zápasu, kdy jsi mi to posadil na hlavu a já jsem mohl dát gol. A na hřišti byl s náma i Pavlík. Byl to skvělý zážitek a jsem znovu rád, že jsem u toho mohl být. Ale přeju ti všechno nejlepší, drž se a těším se, až se uvidíme. Měj se, čau. Milý Pavle, z celého srdce ti přejeme všechno nejlepší tvým narozeninám. Pořádně si to oslav, protože si myslím, že život ti teprve začíná a žij ho naplno. Milý Pavle,
Já tě vítám v klubu padesátníků a přeju ti do další padesátky hodně zdraví, štěstí a hlavně úsměvu na tvé tváři. A já ti přeju hodně štěstí. Tak a zatleskám. Ahoj Verbo, už je to víc jak 30 let, co jsme spolu v tomhle klubu, z toho 20 let si hrál jako hráč na hrací ploše. A před každým domácím utkáním pro mě byla velká čest číst číslo 9. Pavel Verbíř, těch 30 let bylo skvělých a já věřím, že budou i pokračovat. Všechno nejlepší, legendo. Verbo, tak zlý to ještě nebude. Je ti teprve 50. Takže všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí, lásky, tepličky, ať jsou pořád v první lize. A ať se vejdeš do drezu jako já. Ahoj, píšu jen pozitivně. Nazdar, legendo. Lieba s rodinou přeje všechno nejlepší k 50. nám. Všechno nejlepší, hlavně zdraví a dej si nějaké čelap s ajvarem. A klidně můžeš dát nějakou pitu, sírnicu, krompiruš. Užij si to, kamaráde náš. Měj se fajn. Ajo, Pavlíku, zdravím tě. Dneska máš 50. narozeniny, což je půstoletí, takže ti přeju hodně štěstí, zdraví, lásky a ať se ti daří i nadále v osobním životě. A jen jsem ti chtěl říct, že pro teplický fotbal si dokázal strašně hodně. Jsi opravdu legenda teplického fotbalu, za to tě mám moc rád. Ahoj. Ahoj, Pavle. Přeju ti všechno nejlepší k tvým kulatým narozeninám. Hodně zdraví. Děkuji ti za tvoji spolupráci pracovní a ať se ti daří. Měj se hezky, ahoj. Tak, ahoj Pavle, do další padesátky ti přeju kolmě zdraví, aby si měl radost ze života, to znamená, aby si zaužíval plný věroušky, aby si měl radost znoučat, ale zároveň, aby tě hodně zlobila jako dědečka a taky přeju Teplicím, aby si jim zase dařilo a byla nastíhadle pohoda. Ahoj, drž se klacku. Ahoj Pavle, chtěl bych ti popřát všechno nejlepší k tvým 50. narozeninám a připojit se tak asi k mnoha dalším lidem. Tvůj přínos pro český fotbal byl skutečně ohromující, zejména pro FK Teplice a bylo mi velkou ctí pro ten český fotbal s tebou pracovat i chvíli v kanceláři. Užij si krásný den, ať jsou to skvělý narozeniny a měj se fajn. Ahoj Pavlíku, známe se už 4 roky, jsem rád, že se známe 4 roky, když já tě znám díl, já tě znám od svých 6 let, když jsem tady hrál na branečky o poločase a ty si hrál ligu. Jsem rád, že se známe, jsem rád, že s tebou spolupracuju, že jsme spolu kolegové, vždycky mi pomůžeš. A chtěl bych ti tímto popřát hodně štěstí, zdraví, lásky a všeho, co máš rád k tvým narozeninám. Ahoj Pavlíku, tady s tvým mladším já bychom ti chtěli popřát všechno nejlepší k tvým 50. narozeninám. A v podstatě už je to polovinu téhle doby, co mě doprovází životem, protože před 25 lety jsem ti tady na stínadlech byl poprvé fandit, pak dalších 10 let jsem ti sem chodil pravidelně fandit a teď už 15 let jsme tady na stínadlech jako kolegové. Takže i za to ti moc děkuju a přeju všechno nejlepší do dalších let a doufám, že tady s náma na stadionu budeš ještě hrozně moc dlouho. Pavel Weby Ninja má narozeniny. Tyjo, to byly časy, Pavlíku, co? Zdolím na pokoji voříšky, pytel plnej voříšků, televize přitažená až úplně k posteli. Tyjo, vzpomínám na to hrozně rád, kámo. Takže přeju ti všechno nejlepší. Dneska si nakraji něco na prkínku. Udělej si rybičkovou pomazánku a krásně si to oslav. Takže ještě jednou, hodně zdraví, všechno nejlepší do dalších let a krásně si to oslav, draku. Čau. Ahoj Verbo, tak tě vítám do klubu padesátníků a chtěl bych ti popřát hodně štěstí, lásky a hlavně zdraví. To ty jako čerstvý padesátník budeš určitě potřebovat. Takže pájo, všechno nejlepší a buď takovej, jaký jsi. Mám tě rád. Ahoj. Ahoj Pavlíku, přeju ti všechno nejlepší k tvým 50. narozeninám. Letí to, viď? Jakoby to bylo včera, co jsem tady na tebe chodil koukat jako dorostenec, když jsi tady válel za Teplice a byl jsem i u tvýho premiérového zápasu za český nároďák a byl jsi pro nás obrovskou inspirací a za to bych ti chtěl hrozně moc poděkovat, protože i ty jsi pro nás byl velký vzor, pro nás mladý kluky v těch fotbalových začátcích. Takže díky moc a ještě jednou všechno nejlepší tvým narozeninám. Měj se krásně, ahoj.
Ahoj Pavle, takže i ode mě všechno nejlepší, hodně štěstí, pevný zdravíčko a také hodně úspěchů, jak z FK Teplice, tak i v tom osobním životě. Určitě si to užij. Na hřišti jsi byl vždycky ten, který do toho šel po hlavě, takže věřím, že se nebudeš flákat ani při té oslavě. Takže hodně štěstí, gratulace a určitě si to užij.